Krásný den, hlásí se Marie a Martin. Dnes vám ukážeme, jak z Rejnetu odesílat e-mailové kampaně pomocí Kvandy. Kvanda je krásná cloudová aplikace pro hromadné odesílání e-mailů. Máme rádi krásné aplikace. A proto jsme Rejnet s Kvandou propojili. Takže cokoliv odešlete pomocí Kvandy, se pak následně automaticky zaznamená i v Rejnetu. A jak to funguje? Nejprve si vytvořte účet ve Kvandě a zapněte propojení s Rejnetem. Pak už jen vyberete kontakty, kterým plánujete odesílat hromadné e-maily. Třeba newsletter. A jedním kliknutím je přenesete do Kvandy. Každý e-mail, který pak z Kvandy odešlete, se zaznamená rovnou i v Rejnetu. A to včetně informace, kdo e-mail otevřel a kdo v něm klikl na odkaz. Já to chci. A pozor, Kvanda je česká a plná nadšenců, jako jsme my, kteří vám s prvními kampaněmi pomůžou. Já to chci. A v základní verzi je zdarma. Já to chci. Tak to pojďme nastavit. Trvá to jenom 3 minuty. Pojďme na to. Ze všeho nejdříve si založíme účet ve Kvandě. Na stránkách kvanda.cz zvolte odkaz Vytvořte účet a vyplňte rychlou registraci. Po vytvoření účtu Kvandu jednoduše propojte s Rejnetem. V nastavení klikněte na položku API klíče a zvolte Přidat API klíč. Zadejte libovolný název, třeba Rejnet CRM a uložte. Vytvoří se speciální propojovací kód, ten skopírujte a za chvíli ho vložíme do Rejnetu. Přejděte do nastavení. Na položku Integrace Kvanda a vložte propojovací kód do pole Párovací klíč. Kód nechte projít kontrolou a propojení obou systémů pak dokončete tlačítkem Zapnout integraci. Oba systémy jsou už propojené, takže můžeme začít přenosem kontaktů, kterým chcete poslat první e-mailovou kampaň. Přenášet můžete klienty, kontaktní osoby, ale i lídy. Stačí si vyfiltrovat konkrétní skupinu kontaktů, kterým budete e-mail posílat a kliknout na Exportovat, Export do aplikace Kvanda. Kvanda používá pro třídění kontaktů štítky. Při každém exportu z Rejnetu vás proto systém vyzve, abyste alespoň jeden zvolili. Je to sice pár kliknutí navíc, ale díky tomu se vám kontakty nikdy nepromíchají a ve Kvandě se s nimi bude dobře pracovat. Já teď použiju označení VIP. Pak už stačí jen provést export. Kontakty už jsou ve Kvandě, takže nic nebrání, abychom poslali první hromadný e-mail. Pro jednorázové odeslání e-mailu klikněte na Přehled, Vytvořit novou kampaň, typ Jednoduchá. V několika krocích si celou kampaň jednoduše nastavíte. Vyberete kontakty, navrhnete e-mail a pak už můžete odesílat. S Kvandou bude váš e-mail vypadat skvěle, ať už dorazí do Outlooku, Gmailu, na Seznam, zkrátka kamkoliv. V Rejnetu se vám pak odeslaná kampaň zobrazí v aktivitách. Stačí kliknout na hromadný e-mail. Každou odeslanou kampaň si můžete detailně prohlédnout, včetně toho, který z adresátů e-mail otevřel nebo klikl na odkaz. Odeslaný e-mail samozřejmě najdete také u každého z adresátů na záložce Historie, takže máte vždy přehled, co všechno váš klient obdržel, kdy a s jakým výsledkem. A je to. Stejně to zvládnete i vy. A navíc konečně krásné maily i v mobilu. Tak zase příště.